Jak rychle se člověk naučí na tom psím spřežení? Ono jako jet na psím spřežení asi není nic, nic tak zásadně těžkého, je to jako na lyžích, ale být mašer trvá podle mě celý život. Já si myslím, že prvních šest měsíců, já jsem začal, začal jsem v Kanadě ve Skalistých horách a já si myslím, že jsem byl naprosto otřesný mašer, když se na to, když se, na to zpětně, když se na to zpětně koukám, tak já jsem vlastně těm psům nevěřil a snažil jsem se všechno oběhat. A ono to není v oběhání, ono je to o dokonalém snoubení člověka se psem a s přírodou. A jakmile si ta smečka s tím člověkem začne věřit, tak vlastně jako není tolik potřeba běhat, protože ty psy přirozeně přijmou toho člověka jako vůdce a v tu chvíli přestanou dělat s prominutím bordel, ale jako když si představíte, kdo by byl váš vůdce, nebo kdo by byl ten člověk, ke kterému zlížíte, tak to nikdy nebude člověk, který bude běhat tam a zpátky a bude ve stresu. Bude to prakticky asi člověk, který bude vyzařovat klid a který se bude snažit řešit situace jako v pohodě. A to se všechno přenáší k tomu spřežení. Takže než se, než se člověk stane mašerem strašně dlouho, já ani nevím, jestli jsem mašer, asi jo. Měl jsem svoji smečku, o kterou jsem se čtyři roky staral. A ject na těch saních není žádný problém. Přemýšlet, přemýšlet potom o tom, jak to dělat, naučit se, naučit se zásady veteriny, aby si člověk mohl těm psům pomoct, když se něco děje, a poznat tu mentalitu roky. No. Když člověk spadne z těch saní, zastaví se ty psy sami? Nikdy. Nikdy. Jedou dál, prostě jim <laughs> úplně jedno. Nikdy. A jo, možná jako kdyby člověk opravdu měl smečku, jako v naprostém topu, kdyby zastavil toho lídra jako hlasem, tak teoreticky se to může stát. Ale já jsem většinou tahal pro vás za sebou ještě, který si tam jenom vlál nebo projížděl v tom sněhu. A to je jako poslední záchrana. Mimochodem je to milisekunda. Je to milisekunda, já jsem ztratil jedny saně. Ztratil jsem jednou v životě saně a předtím jsem byl arrogantní a říkal jsem, že je nestratím, protože jsem byl samozřejmě v shapeu, byl jsem jako posiluješ, člověk posiluje každodenně, takže ví, že jako dokáže naskočit, se skočit a takhle, ale já jsem vlastně byl poprsa ve vodě. Jsem byl po ve vodě a ještě jsem neměl zkušenosti, teďka už myslím, že bych to zvládnul, ale já, jak jsem byl po ve vodě, tak jsem tlačil ty saně nahoru. A oni, jakmile se dostali nad úroveň té vody, tak já už jsem vlastně neměl žádnou sílu, jak je chytit. Jak jsem se strašně snažil dostat z té hmm. slaše, z toho mokrého sněhu. Takže příště už bych to udělal jinak, no ale v tu chvíli, prostě jakmile jsem je dal nahoru, tak ty psi zaberou a nemám saně. No. Takže ty na, na žádný povel se nezastaví, ty prostě Někdy. jedou dál. Ty jsou šťastný, protože mají najednou mm. lehčí saně. To je pro ně, ten povel je pro ně, hele, mě se běží líp a v nich chtějí běžet rychleji. Jak se to řeší, když nějaký ten turista, který to vlastně tak neumí, jako třeba ty spadne a teď mu to ujede, celý to psí no Já jsem třeba poslední, poslední rok, my máme takový velký kopec. A vlastně to vypadá tak, že vyrazím já s dvěma turistama, a pak vyrazí dva turisti za mnou na svých Saních, další dva a další dva. A máme tam takový velký kopec, kde se jede možná 40 za hodinu. Když je to ledovatý, tak je to velká divočina. My na to máme zhruba 10, 10 minut naučit, je jako, jak to mají řídit. A byla tura, kdy jsem prostě si sezbíral čtyři saně pod troje saně, prostě pod kopcem. Pak jsem si sezbíral lidi, no, zavolám sněžný skúter, sněžný skúter pozbírá lidi, pod kopcem se sejdem, vyrovnáme psy a jedeme. Jak pak na to vzpomínají ty turisti? Ty jsi v jednom z předchozích rozhodů říkal, hmm. že, že tam pak brečej, že to je pro ně životní zážitek. Jo, je to, je to, strašně emotivní, protože oni se všichni hrozně bojí. Nejdřív se bojí jako samozřejmě toho, že jsou v přímém habitatu jedního medvěda, potom se bojí těch psů, protože jsou to opravdu obrovský zvířata, který vypadají krvelačně, ačkoliv jsou to naprosto nejčistší duše, který prostě milují člověka a všichni, všichni psi jsou tabula rasa, čistý, prostě od začátku, jak jakmile, jakmile se dobře vychovají, tak nikdy neublíží člověku. A takže se bojí těch psů, pak si na to sednou, najednou zjistí, že ty psy vlastně běží, že tam není žádný problém. Když je štěstí, tak uvidí polární záře, projedou tu cestu zpátky, najednou 8 hodin teče jako nic. My se samozřejmě všichni usmíváme, jsme galantní, ačkoliv máme na zádech pušku. To taky vytváří ten, ten pocit toho, že se děje něco zvláštního, nevšedního. No a pak přijedou zpátky a ty čubinky jenom drtí voca sama, jsou spokojený, pak je nakrmí, no a pak jedou pryč a říkají, zjistí, jako, že pane bože, tohle je něco tak úplně jiného, ale zároveň strašně pravdivého. Všude okolo světa, já už teďka jako nemůžu pracovat se psím zpřežením skoro nikde, protože v té naší společnosti jsem dostal naprostou volnost. Stál jsem 30 psů, auto, 40, pušku, satelitní telefon, navigace, podobné věci a dělej si, co chceš. Když máš tři dny volno, tak si jeď kam chceš. A ono to, ono to po světě tak moc nefunguje, protože už jenom uživit ty psí zpřežení je strašně těžký a tím pádem v tom biznise se přímo s přežením a často ty psy běhají stejný okruhy a podobné věci. No a to v reálu samozřejmě není moc dobrý. Ve Finsku, v Santovom městečku, prostě ty psy běží 12x za den 2,5 km. Což je pro mě ponížení toho psa, je to ponížení toho guida, protože to nemůže nikoho bavit a ty indové a ty číňani prostě naskakují na ty sáně, ty psy se ani nezastaví a prostě udělají dvou a půl kilometrový okruh, vemou si 150 euro a jedou dál. Hmm. A... Zažil jsi nějakého turistu, který byl nespokojený, nebo jste řešil nějaký konflikt Spousty. Spousty. První, první konflikt, který se strašně často děje, je, že ten pes je vlastně na řetězu, což spousta lidí, spousta lidí nedokáže zkousnout, spousta lidí neví, jak se ke psům chovat a spousta lidí nechápe slovo kontext. Ten kontext je takový, že tohle jsou pracovní psy, kteří žijou, žijou, ve smečce, žijou blízko sebe, žijou na řetězu, velmi často se sami sebe můžou dotýkat a hodně běhají. Pět ze sedmi dní. Já jsem měl, já jsem měl túru veterinářů spojených, armády Spojených států který pracují s pracovníma psama, ať už jsou to malino a nebo různý. Ty prostě viděli, jak ty psy jsou, jsou dokonale živený, jsou naprosto šťastný. Kdyby ty lidi jenom poslouchali nás jako guidy, co jim vysvětlujeme, my nemáme žádného plachý psa. Tam je každý pes, ke kterému přijdeš, tak vlastně skáče radostí. A je to zejména tou gronskou genetikou, tou genetikou toho gronského psa, protože to je jednoduchý zvíře, který vlastně nepřemýšlí. Jenom dělá to, co jeho předci dělali tisíce let předtím. Ale pokud člověk bude prostě zabedněný a bude si myslet, že pes má žít na gauči a jíst zbytky lidského masa a přijde do takového místa, tak prostě to nezvládne. A díky svojí vlastní zabedněnosti a díky tomu, že prostě ačkoliv tomu nerozumí, tak si bude myslet, že to může hodnotit, což se v naší společnosti děje velmi, velmi často, tak prostě, tak prostě bude nespokojený. Když nás uvidí, my jsme, já se pořád s tou firmou identifikuju, teďka vlastně asi 17. června, 18. pro ně budu zase guidovat, protože potřebuju pomoc. A my jsme pracovní kennel na 78. rovnoběžce. Můj šéf loví tuleně. Zaměstnanci kuchají tuleně. A pak dávají tuleně psům. Jsou lidi, který, a já nemám nic proti veganům, já často jim vegansky nebo něco takového, ale my máme 2 miliony tulení ve fjordu. Není jediný důvod, vždycky to byla lovecká společnost. Obecně Norsko vždycky byla lovecká společnost. Není nic špatného na tom, když, když vlastně tímhle způsobem fungujeme. A je to mnohem ekologičtější, než kdyby si kupovali vepřový z mainlandu, z Norska. Takže to jako lidi, to jako lidi nedávají. Lidi nedávají, když ty psi smrdí v létě, nebo jsou zašpiněný. My máme pořád ten archetyp toho krásného psa, co má na sobě prostě mašličku a, a pes, pes je z vlka. Ale když se podíváte na náš typ Advisor, tak my jsme číslo jedna outdoorová společnost na Svalbardu, víc než tisíce recenzí a hvězdičkový biznis. A to se bavíme o tom, že lidi padají ze saní, že můj kamarád byl ledního medvěda provazem, že jsme tři a půl měsíce ve tmě že tři měsíce v létě ty psy jsou prostě špinaví a smrdí. Ale ta práce je tam jako náboženství, takže je to, je to, všichni lidi, co tam pracují, tak tomu dávají celý srdce. Máme tam spoustu dětí, pořád tam máme děti. Školka a škola z Longyearbyenu je tam pořád. Prostě ty jako, jakmile se narodí štěňata, tak my máme plný klece dětí, protože prostě ty nejsou schopný odejít.